Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Alan Wake. Toto bude závěr základního herního průchodu, takže to natočíme v zátahu, jakož už by to mělo být cca 30-40 minut do konce a tím pádem to nemá smysl dělat na dvě epizody. Každopádně příště budou ještě i DLCčka, k těm se teprve musím dostat, zatím jedeme čistě single. Havrani na nás čekali na začátku. Žádná žlutá šipka tu není. O! Co to je? Aha, ty si čáku. Každopádně, dámy a pánové, netuším, kolik jich tam bude. Užívejte videjka a potom hodnoťte, komentujte a napište do komentářů, jak se vám Alan Wake jako hra líbil. Děkuji a nyní užívejte hru. Slyším normálně za sebou. Loader. Flash. Maybe. Okay, že jsou tam chuligáni. Saved. Checkpoint. Munice. A bych si mohl zase vzít tu brokovnici, když to je spíš ta pumpa je na blízko dost, no. Tam a ne. Tam to úplně jak hoří na vrchu. OK. Nelíbí se ti. Jo, vidím, že jich to je povíc. Ustalo to i to rychlýho zmetka asi něco. Taky že ne. Ten to rozdýchal. Tak. Co to je? To je nějaký kus lodi, ne? Nebo něčeho? Ne. Druhý barák. No, na prvej. Kurňa, tam něco hoří. Já se tady kochám, tam něco hoří, ty neřáde. Tu, zezadu. Kone, jak to pěkně hoří, ta koruna toho stromu. Přes to přeletělo. Asi loď na prdej. Že by to do piča hodilo, ten zasraný flash to ne. Kokotina, kurva. Člověk to mače jak čurák a ono hovno, hovno, zlatý soude. Kde jsou ty vole? Tady? Jebat. Bojem. Zmrdí.
Aha, já jsem se tomu vyhnul. Ježiš, co za... Lodička. Pěkneme si flasha. Moc rychle to bouchlo, škoda. Jsi se sekl, co, blbečku, o skálu? A ty uhyby, jak to hezky zpomalí ten čas, když to člověk trefí. Tak, fléra, tady vezmu tohle. Kam? Já musím nahoru. Dobře, co je tady dole? Aha, vagón. Ten spadl z vrchu, tam jdu, takže to je v pohodě. Aspoň tam nebude otravovat. Kde jsi, já tě slyším. Ne, tam někde. Je za mnou. Nejde do toho vagónu vlíst? Nejde. Tady nic není? Ne. Vedle. Další loď. Nechci ani nakladák, ani vagón, ani loď. Bum bum, no. To víš, jo. Oj. Já tě vidím. Tak, za lodí něco, ne. Větší loď. Tak ještě někde něco. Checkpoint. Ha. Mazadlo. Vím, že bude bedna. Jep. Je open. Co? A jo, já s tím vedle ní. Je tady něco? Nebo ještě? Shotgun ammo full. Okej. Okay. Darkness control taken. Šubrulu. Tam mám jumpnout z vrchu, či jak? A jo, tady mám.
To vypadá jako pěkná arénka. S traktorem a s podobnými. Něco pro mě. Generátor. Tak ukáž. Už slyším motorovku. To si robíš, kozy. Konce dvě. Bohem. Cože, ty ještě žiješ? Já, ta brokovnice je slabá. Ta dvouhlavňovka je silnější, teda ten damage. Než ta pumpa. Sice má víc munice v sobě naládovaný, ale... Není to on čo. Takže jak to půjde, vezmu si asi pušku. Já si říkám, že jsem slyšel oxidanty za sebou. Děkat. Tady můžu nebo nemůžu? A jo, je tu. Nějaký kafíčko. Já zase u někoho slyším. Si to nějak rozmysleli. Tak pojď výtahu. Bohem. Tam můžu klidně zůstat čumákovat. Aha, žárovka, dobře, no tak. Světlo mě premává. Ne! Very nice. Já jsem chtěl zebrat ten papír a nejet zas dolů. Yeah. Muset sebrat mimo ten výtah, ať mě to zase nesveze dolů. Tak. Šup. Co tu máme? Pěkně pořadí to jde. After Zane had gone, I stood alone in the shifting dream that was the dark place. I had to find a way to the cabin. I'd written myself a way through this place in the manuscript. I followed the idea of a path. I had writ myself across the ocean that blocked my way, and with that, there was a bridge to the island beyond. The idea of the cabin flickered in the underwater darkness. I willed the cabin to be real, and it was. You know. Co to máme pěknýho? Flare gun a flare, baterie plné. Je tady něco... Vagónek. A jinak asi nic. Žádná žlutá šipka.
turn back now. Aha. Takhle na mě, jo? A co když udělám tohle, co s tou flérou? A další fléra. Co? No, myslím, že se neotočím zpátky. Co myslíš, babko? Vedle. A jo, to můžu ničit. Tohle ne? Škoda. Já ti dávám tady po mně posíl nějaký hovadiny. Tu máš. Někdo za mnou? Ne. Tady? Ne. O, jak to tu hezky lítá. Tady líce všechno, nejenom lodě už. A vidím, že půjdu pěkně dolů, jump? Nebo ne, ale jo. Jo, auto po mně letí. O, děkuju, děkuju, děláš mi cestu dolů, víš to? Nice, tak pojď ty. Co po mně jebne teď? Auto za tím lícou. Dobře, tak tam ale půjdu, OK. Autobus po mně mrskne. O, někde tam líce. Jak to na mě můžeš vyhnout? Jole. Já bych tam mě vrtla. Trošku jim musím vylikvidovat ten arzenál, co tady po mně můžeš vyhnout. Hop. Ne. No. Jde to vůbec trefit? Alebo to musím prostě proběhnout. A jde to trefit. Bye bye autobus. I had to get right into its heart to hurt it. Flerga namo. Kolik to je, ty kraso. Ha.
tahle nejde rozbít. Tak, pojď. A to byl zničený. A jo, čo. Kranta. Se ti to líbí. You will fail. A já ti dám, že fail. Dej si flashbang. Žer flashbanky. Tak pojďte. Jo. Bum. A má to. Just another nightmare. No. Everything's fine. You're home. It wasn't a dream. Everything's fine. Turn the lights on. Turn the lights on! Shh, baby. The power's out. There's no light. Hello, darkness, my old friend. I'll make you forget all about your fear in the dark. My fear? It's your fear. Why aren't you afraid? You're not Alice. Turn the lights on now. Where's the clicker? What did you do with it? Alan, honey, you're still one foot in a dream. You're not making any sense. Come back to bed. Najdi clicker. Jo. Aby nebyla zima, když je vyslačená. What the hell? To umí teleportor, co taky. Do you want me to call Dr. Hartman? I read your manuscript. It's brilliant. Departure is your best work yet. Jo. I'm so proud of you. A cože ten clicker bude tam, kde, co je ona za ní? No, vidím, že sničneme celý byt a... Samozřejmě přes ní neprojdeme. Pojistky nefungují, ano. Come back to bed, Alan. Come back to bed, Tom. Bohem. Našel jsem baterku. Jej. Jaká byla manželka, no.
You must find your way to the cabin. It stands in your way. It won't let you pass. It has no heart. It's filled with darkness. You must fill its heart with light. He's Mr. Shaw. Your friends will meet him when you're gone. Use the clicker. Use the clicker. Telephone pole. Shopping girl. Ah, už můžu. Hehe. Takže, co tu máme? Termos. Mizni. Birth. Well. I followed the idea of a path. Co? Co toho je? Great. Zer baterie, jo. Shopping car. No. Oh. I'm leaving you. What? I'm leaving you. Showbox. I'm in love with someone else. Alice? No, what do you say? You must can't. Must be so hard, you know? All you do is torture yourself with work you can't do anymore. No, well, I'm more than anything in the world. You're my muse. I'm not. Who are you? What have you done with my Alice? Wasn't true. Ah, bro. Ten tam byl. You're not my Barbara. Tom, let me go. I promise to be good. Please, untie me, you naughty boy. I will help you write your masterpiece. Tohle bude vončo. No, you're not Barbara Jagger. I made a terrible mistake. I should have never written you back. You came back wrong. Your heart is filled with darkness. Put that knife away, Thomas. Put it down. Heart's filled with darkness. I'll cut it out. I'll take you back to the depths you came from. So. Ush. Now you will never get her back. Much older than you. Older than your first work of art. I will find a new face to wear. Someone else to dream me free. I could feel Alice's presence close by. I understood what I had to do now. I knew how to write the ending to Departure. There's light and there's darkness. Cause and effect. There's guilt and there's atonement. But the scales always need to balance. Everything has a price. That's where Zane had gone wrong.
But there's a long journey through the night back into the light. Alice? Alice? Oh, no! Wake up, wake up. Každopádně, dámy a pánové, máme za sebou hru Alan Wake. Doufám, že se vám to líbilo, já jsem si ji naprosto užil a za sebe mohu doporučit. Sice neúplně všechny obrazovky jsem tam sledoval, nenašel jsem ani všechny listy, well, možná na jiný průchod v budoucnu. Každopádně, děkuji za zhlédnutí tohoto videjka. A vlastně celé série i ostatních videí na YouTube. Děkuju, že mě podporujete s hlédnutím a naviděnou zase u nějakého dalšího videjka, že jo? Každopádně dvě DLCčka budou časem, zatím netuším kdy, ale můžete se na ně těšit. Zatím tedy naviděnou.